Zdravím všechny pařeny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte u dalšího dílu mé série Módů pod lupou, kde se díváme na naprosto neužitečné módy, se kterými je ale za to zábava. A já jsem se sponul v takovémhle nádherném světě úžasných přírodních úkazů. Všude tady jsou lítající ostrůvky, teďka zrovna na jednom sedím, nebo stojím respektive. A musím říct, že tohle je vážně, vážně pěkný. Klidně vám dám tady to je taky úžasný svět. Dám vám potom seed do popisu videa, kdybyste se na to někdo chtěl podívat, na tenhle svět. Sponete se někde tam, teda aspoň já jsem se sponul, nevím jak to funguje, když si to vytvoří někdo jiný, ale podle mě stejně. Takže když se akorát podíváte doprava, z toho místa, kde se sponete, tak tady to všechno uvidíte. Ale dneska v návaznosti na tu minisérii, kterou jsem dělal minulý týden, než se jmenovala Superhrdinský mod, to byl taky Superhrdinský týden, kde jsem se celý týden díval na mody, které jsou součástí superhrdinů, nebo respektive jejich součástí jsou superhrdinové, tak dneska navážeme tady supervillains modem, neboli budeme se dívat na superzloduchy, bad guy, záporáky, jak tam chcete říkat, je mi to jedno. A součástí tohoto modu jsou teda tři záporáci, je to Loki, je to Veno a je to Scarecrow. Můj nejoblíbenější asi Scarecrow, možná hlavně protože hraje v Batmanovi, ale Loki je taky docela dobrý badass. Veno je Veno, no, ten nepatří mezi přímo mý oblíbence. Bude to zase takový trošku hádání, protože u tohohle módu není napsaný úplně všechno, zase nejsou recepty, musel jsem si je najít zvlášť, takže zkoušel jsem, jestli fungují, takže většina z nich funguje, takže by to nemělo být problém, ale některé věci tam nejsou úplně jasný, ale pustíme se do toho. První, co potřebujeme, je crafting bench, tak se ho tady vememe, položíme ho sem, budeme potřebovat nějaký zlato, budeme potřebovat nějaký diamanty, budeme potřebovat nějaký iron, aby jsme mohli začít vytvářet. V první řadě, co budeme chtít udělat, je asi Lokiho helma, dejme tomu, proč ne? Uděláme si Lokiho helmu a ta je jednoduchá, dáte tady ty dva ingoty sem, jako takový růžky to bude, a diamanty sem a máte Lokiho helmu. Tak si ji hodíme sem, aby jsme si měli připravenou pro příště. Další věc, kterou můžeme udělat, jsou Lokiho ty bodky, ty jsou myslím takhle, nebo nějak takhle, jo, přesně takhle, Lokiho bodky. Potřebujete na to teda diamanty dva a dva goldy. No, ty jeho brnění je poměrně drahý, jak si můžete všimnout. Další, co můžeme udělat, jsou samozřejmě jeho kalhoty. A to zase je podobný jako všechno ostatní. Hodíte si 5 diamantů a takovýhle toho domečku a potom sem 2 zlatý ingoty a můžete si udělat jeho boty. A na poslední věc, na jeho chestplate, budeme potřebovat ještě jednu speciální věc. A tou je Tesseract. V prvním řadě Tesseract Ore a v druhém řadě Tesseract Gem. Takže to hodíme takhle sem a hodíme ten gem takhle, abyste viděli, jak vypadá. Teďka zase tam není úplně napsaný, čím vším to můžete vykopat. Takže my zkusíme všechno od toho a potom si vezmeme diamantovou. Tak se můžeme zahodit zatím crafting, než nebudeme potřebovat. Vyhodíme si pryč game mod 0. Tak zkusíme to vykopat. Vypadá to, že to jde. A tak wow, shit. A sebrali jsme to, jestli jsem to vykopal, ale neobjevil se mi z toho ten gem. Tohle to vykopalo rychlejc, ale taky se z toho neobjevil ten gem. Možná, když si tam hodíme znova game mod a vezmeme si na to furnace, tak třeba pomocí to půjde, ještě na to budeme potřebovat něco, kdybychom to upekli, coal, tak. A když sem hodíme teda pec, a hodíme do toho ten tesseract a hodíme do toho uhlí. Jo, tak vypadá to, že to takhle funguje. Takže jsem to vydedukoval dobře, sice nevím, jak získáte gem z toho, že něco upečete, ale evidentně tady to tak funguje. Takže si vezmeme tady Tesseract gem, děkuju. A tady to si vezmeme ze zpátky, máme dva. To by nám mohlo stačit na všechno, co potřebujeme. A tady to vrátíme sem, nicméně není nikde
řečeno, kde se objevuje tenhle ten or, ale podle toho, jak vypadá, protože vidíte, že vypadá podobně jako bedrock, má tu texturu, akorát tady je ten gem v něm, tak typuju, jelikož je hodně vzácný, tak bude někde u bedrocku dole, myslím, že je to možná něco jako diamanty, možná ještě bude i o něco vzácnější. Nicméně, když máme ten Tesseract Gem, tak ho můžeme použít na to, aby jsme si vytvořili armor. A armor si vytvoříme tak, že vezmeme dva diamanty, hodíme je sem, vezmeme si Iron Ingot, Iron Ingot, na tohle třeba kecám, vezmeme si tohle, vezmeme si Golden Ingot, a hodíme ho tak sem a sem, a do prostka hodíme Tesseract Gem a vezmeme si Loki's Chest Plate. Teďka ho můžeme na sebe navlíct. A teďka, když poletíme, co by se mělo objevit? Takový kolem nás runy, dalo by se říct. Takže s tímhle brněním, když zmáčete space, tak můžete lítat, jak si můžete všimnout. Taky, není to teda úplně jako kdybyste lítali v creative modu, ale je to hodně podobný. Už se to řídí, hodně už se to řídí, když se to rozletíte jedním směrem a pak chcete letět zpátky, tak je to poměrně složitý, ale nakonec se tam dostanete. Když chytíte dobrý momentum, tak můžete letět, dokonce se můžete sklouznout takhle po trávě pěkně. Lítá to docela rychle, akorát je to horší na ovládání. A horší, vidíte, teď se snažím zatočit doprava a moc doprava to neletí. Ale vrátíme se tamhle k tomu, protože to není všechno. Zrušíme si game mod. Tak abych vám ještě ukázal, že když vyletíte a spadnete, tak žádný fall damage, což je určitě dobrý, protože se vám bude poměrně dost často stávat, že do něčeho narazíte a že spadnete a umřete, takže žádný fall damage. A teďka si vyrobíme ještě jednu úžasnou věc, kterou má Loki, a to je jeho, jak se tomu říká, hůl? Anglicky je to scepter. Takže je to konkrétně to Chatari Scepter, myslím, že tak se jmenoval i ve všech těch komiksech a dokonce i ve filmech. Takže je to poměrně přesný. A Chatari Scepter vyrobíte tak, že hodíte takhle gold ingoty, hodíte sem diamant, hodíte pod to iron a hodíte sem gem. Jo, ještě sem přidáme další dva diamanty, takže je to hodně drahý. A máte Chatari Scepter. Samozřejmě Loki, jelikož je to norský bůh v podstatě, jak určitě všichni víte, je to nevlastní bratr Thora, je z jejich dokonce, pochází z jejich nepřátelský rasy, je to takový mutantík, něco mezi těma norskýma typanama a tou nepřátelskou rasou, takže potom se z něj vyklubal záporák a tuhle hůl používal na to, aby všechno vraždil a my uděláme teďka to samý. Takže si tady vyletíme, podíváme se, jestli tady jsou okolo, vidíte, letí to poměrně rychle, jo, jelikož ještě nenastala noc, budeme muset počkat na to, až nastane úplně noc, až se tady začnou objevovat zlý věci, tak tamhle už se, s tím se, ne, wow, dobrý, už jsem si říkal, že mi to spadlo, naštěstí mi to nespadlo, jenom se načítala část dalšího světa. Takže, co teďka můžete udělat, je zmáčknout R-ko a vystřelíte ten Tesseract Gem. A ten Tesseract Gem má určitou šanci na to, že udělá takovýhle masivní výbuch. Ta šance není buchví jak velká, ale myslím, že s durabilitou toho není problém, takže se nemusíte bát, že si to všechno vyplejtváte. Nicméně, wow, ten zmizel. Když to vybouchne, tak už je to vážně rána. Tady vidíte, jak tady je úžasný, dokonce tady z toho teče voda. Tohle je tak skvělý svět. Naprosto výborný. Nevím, jestli má nějakou určitou vzdálenost, po kterou to může letět. Ale vypadá to, že má. Co, pane Creepře? Dokonce, když to nevybouchne, tak mu to pořád dá damage, když ho tím trefíte. A Creepra to zabije tak na 3, bych typoval. Št, št, št. Teďka už vybouchne tady ta další. Ne, nevybouchla. Nějak? No tak, vybouchněte. Vybouchněte? Proč nevybuchujou? Ne! A vidíte, stejně mi to sebralo jenom polovinu srdíčka, takže ten ale armor je zhruba silnej jako diamant. Takže se nemusíte bát, že se vám hned tak něco stane. Protože se vám hned tak něco nestane. A to podletěl vážně pěkně. A tenhle vybuchnul.
Každopádně tady ten scepter funguje jako ten dolovací nástroj. Doluje všechno rychle, zabíjí taky poměrně rychle, má sám o sobě hodně velkou damage. Když si můžete všimnout, tak doluje i kámen rychle. Doluje poměrně všechno rychle. To znamená, že když už si ho vyrobíte, tak je to určitě dobrá investice. A jak si můžete všimnout, tak jeho durabilita nějak významně neklesá. Takže se nemusíte bát, že ho hned vyplejtváte. Je to vážně, vážně pěkně udělaný. Musím říct, vybouchni. Tak. Nicméně rozhodl jsem se, že jak to občas dělám s těhle módama, že část udělám ve standardní sobotu, kdy dělám módy pod lupou, a druhou část udělám někdy v průběhu týdne, abyste nemuseli celý týden čekat na další vydání módů pod lupou. A stejně tak to udělám s dnešním módem, kdy dneska, jo, vidíte, tady dokonce svítí, to jsem ani předtím nevěděl, kdy dneska udělám, no tak, vybouchni, možná nevybouchne, možná jenom při dopadu, jo, možná když jenom někoho trefí, tak vybouchne, když dopadne normálně na zem, takhle vybouchne, aha, to je dobrý vědět, takže s tím nestřílejte do země, snažte se s tím střílet do nepřátel, teďka vybouchnu, protože když tím budete střílet na zem, tak to nevybouchne, a když tím budete střílet na skeletony, tak to třeba občas vybouchne, ale, abych to dořekl, tak, bouchni. Rozhodl jsem se teda, že dneska udělám tady toho Lokiho. A příští týden, někdy za pár dní, možná hned pondělí, možná v úterý, dodělám Vena a Scarecrow. Protože na Venomancera nejsou, to je hrdina z Doty zase, pro ty, kteří to neví. Na Vena nejsou na ty jednotlivý brnění recept, takže to bude to kratší a nemají tolik srandovních věcí jako tenhle Loki. To znamená, že je shrnu do jednoho dílu. Takže pro dnešek to je Loki a příštím dílem to bude Veno, ten druhý typan. Tenhle mod, nebo tenhle vlastně pack těch různých modů, no podle mě je to jeden mod, akorát nabízí tři různý supervillany, je na Minecraft 1.5.1 a je to pomocí Forge. Jo? Takže to si zapamatujte, není to na nejnovější Minecraft, je to na 1.5.1. A pokud si to teda samozřejmě budete chtít zahrát, když ten zvuk byl otravný, děláte zvuky. Tak a nevíte, jak instalovat mody pod lupou, tak se do popisu videa podívejte na moje video, jak instalovat mody do Minecraftu, kde vám ukážu, jak pomocí různých modloadrů Minecraft Forgeu instalovat mody do Minecraftu. Samozřejmě tam najdete i odkaz na tenhle mod. Tak, to je pro dnešek všechno. Já vám děkuju, bouchneme se obvíkat a uvidíme se v příštího dílu. Mějte se.